Ještě než se čeští hokejisté dostali ke zlatu, měli ve Velkém Ořechově sraz fandové fotbalu. Hrálo se místní derby. Domácí hostili sousedy a rivaly z Dobrkovic. Když se do sebe pustí sousední mančafty, suchý zákon vlastně ani platit nemůže. Kdy jste to asi tak vytočila? Já nevím, asi 2 nebo 3 bečky. Derby musí také vonět třeba z udírny. Jdou na odbyt, protože tady v okolí málo kde se takové prodávají. Bojovný fotbal za cenu lidovou. Kolik jsi? 15? Diváků se sešlo více než 200. Fotbal táhne. Vždyť oba týmy se perou o přední příčky tabulky. Já fandím všetkým. Jak všetkým? Já jsem nezávislý. Pánové, a vy fandíte komu? Plačící muži. Ne, já? Dobrkovicán. Domácí se v první půli ujali vedení a hosté mohutně finišovali. První poločas jsme měli takový slabší, teďka bych řekl, že jsme druhý půlku lepší. Víte, že děláte vlastně velmi záslužnou bezvadnou skvělou činnost? Víte to? Uvědomujete si to? Tak samozřejmě někdo to dělat musí, protože v takových obcích je to vždycky složité. Tenhle muž, golman Dobrkovic, jinak starosta nedaleké Březnice, zůstal ve smutku. Skóre už se nezměnilo. Domácí Velký Ořechov vyhrál 1-0. Regionální fotbalové derby šťastně skončilo a skončily i minuty regionu. Příště na viděnou.